a nevystavujete mezi náma multibariéry. A tady je váš lev za to, že chodíte do kina, když jste byla naposledy. Ano, děkuji, včera. A to je náhoda, že jsme vzali diváka, který byl zrovna včera v kině. Takže, blahopřeji. Prosím, tady máte. Tady na vás, chce na diváku. Jsi na diváku, přebírá paní. Poděkovat. Ne, no tak prosím, je to opravdu seriózní. Já teda nejsem vrcholový skokán. Já bych chtěla poděkovat tady za nás všechny diváky, za tuhle krásnou cenu. Zuby skoro jako já. Já bych ještě poděkovala, kdybyste opakovala. Jo, pardon, ještě bych poděkovala tady všem. Všem filmařům, že Všem si na nás filmařům. vzpomněli. Ano, že si na nás diváky vzpomněli. A slibuji za všechny diváky. Ano, tak já se nechám vést. Slibuji Slibuji za všechny diváky. Nechám se vést. Nechám se vést. Tady panem Polívkou, mistrem. Tady mistrem panem Polívkou. Slibuji za všechny diváky, že se budeme ze všech sil snažit. Slibuji za všechny diváky, tady i tam všude, že se budeme ze všech sil snažit. Aby se nenaplnil katastrofický scénář. Ne. Aby se nenaplnil Katastrofický scénář, který, jak si předpovídá, že když se nebudeme mít diváci množit, že když my, diváci, nebudeme se množit, bude víc filmařů než diváků. Bude víc filmařů než diváků. A my se množit budeme. Ale děkujeme. Poslední let Zůstaňte s námi, paní Líčková. Zůstaňte s námi, protože dnešní let právě skončil. A vyzveme na pódium všechny oceněné české levitečtí, prosíme všechny oceněné české levitečtí. Já mám pro vás vynikající zprávu. Jak víte, nyní následuje raut. Mám pro vás dvě zprávy. Raut bude jak bez masí, tak i vegetariánský. Můžete se těšit na plněný baklažán lilkem či sojové maso ze sojky. I náš pes je vegetarián a já věřím, že tento večer dneska všichni s radostí přežijeme a gratuluji všem oceněným i vám zde v olomoucké Lucerně. Já se dovídám, že to je Petřínská. Děkuji, papíku.